Dámy a pánové, vítám vás. Je to náhoda, že jsme na TF-ku. Je to náhoda, že mám Pyra. Je to náhoda, že mám nůž. Co to asi znamená? Ano, poznali jste to. Je to Randomizer Arena, kde hraju, abych vám řekl, ohledně to, co se bude dít na mém channelu. No, spíš ne, co se bude dít, ale co se chystám udělat. Je to takový něco jako šílený plán od šíleného doktora, kdy se chystám něco udělat a třeba i zemřít. Třeba i přitom zemřít. Takhle. Ohledně mých videí. Určitě víte, že jsem několikrát porušil nějaký ty pravidla a podobně a že bohužel nemám žádné miniatury a že ten channel je chaoticky založený a op, teď jsem začal jíst. Hm, hm, hm. A znamená tady akce. Tak si mrtvý, si neutekl svému osudu. Co to tam je? Co to tam je? Co mám? Moment, já se vám hned vrátím zpátky, jenom tady. Co to je za kempu? Co to je? Fuj! No tak tohle je poser. Tak jo, tenhle server vypadá čím dál tím zajímavěji. Protože já jsem teďka tady už chvilku hraju a vidím, že tady už pár lidí odešlo. A máme tady fakt takovou situaci, která mě docela i děsí. No tak zpátky k videím. Přemýšlím nad přestěhováním celé mé tvorby. Proč vlastně? Už jsem řekl. Papa! Ty bys měl uhořet a umřít. Ale jo, povedlo se mi to. To bylo velmi trapné. Přemýšlím o přestěhování se na jiný channel, na nový, který byste udělali. Třetí v tabulce. Chavo, chavo. A přestěhování se na nový channel a tím pádem nová videa, nové série a podobně. Vím, že bych určité lidi zklamal, protože jako teďka mají rozkoukaný tenhle channel a že ho sledujete už dlouhodobě a určitě už je tam spíš jsou lidi, kteří jenom dali odběr a dál nezájem. Možná by se takový lidé fakt našli. Ale chtěl bych právě, že nový channel, kde by se poznalo, kdo je skalním fanouškem a víceméně by, aby tam i ta nová tvorba, tak kdo by nebyl skalním fanouškem a po době přišla, tak co má zase ten dráček nového, ježišmarja, nic, on se přestěhoval na jiný channel, možná bych se na něj koukl a pak by viděl nějaká nová videa a řekl si, má je dobré a možná bych ho měl znovu častěji sledovat, ale to už jsou fakt jenom takové myšlenky. Tak jo, mám se smířit s tím, že mě nefunguje pravé tlačítko a že se nemůžu neviditelnit. What? But. Tak jo, teď jsem se zneviditelnil, teď se zase zviditelním a už to forever nikdy nepůjde. Nejlepší je na tom to, že mám Rainbow Blast, že můžu udělat jako kdyby odfouknutí a že musím něco mezi rychlým stisknutím to... Ale jo, u nože to funguje. A největší sranda je na tom to, že já nemám tu knížku. Co mám místo toho, když nemám... Já mám nůž! Bože! Jo! Muhahaha! A jsem neviditelný! Ne, jsem jenom za toho Heavyho z druhého týmu. Já se tady tak s neviditelním, já mi trošku vniknu do základny, do základu a podobně, jejich plánů. Jestli mě uvidí i ten druhý Heavy, tak jsem docela v háji. No! Nemáme tady nikoho. Já se bojím. Já se i docela bojím. No tak by si prostě řekl, že by se mohl na to začít dívat. No a potom by se snad uvidělo. Tak. Já už do... Já jsem blbec. Sakra, on poznal mojí lest. Pojď sem. No, on je meč. Ty brďo. No, tak snad by vám to nevadilo, nový channel. Mohlo by tam mít aspoň nové šance, nové videa a podobně. A případně nové akce. Ono by to fakt prospělo. A tady by prospěl něco, kdyby autobalance. No, tak to by mohlo být tak polovičně vše ohledně channelu. Že by tam mohla být ta změna a dál mě toho nenapadá, tak se budeme soustředit chvíli na hru. Chvíli budeme hrát, tahle mapa je docela hezká, akorát... What? What? Co to?
Moment, já si vezmu baseball bat, no tak já jsem spadl, budíš. Jestli mě necháš, já si půjdu tady pro lékárničku a hned se za tebou vrátím a ti rozbiju, nevím, třeba polívku. Tak ti jdem rozbít polívku, co ty no to? Ne, on už umřel. Ne. Ach ne, on umřel. To je smutné. A co tady? Tady nikdo není. Já chci někomu rozbít polívku. O, co to tady je? Co to tady je? Tady nějaký pán běží. A já jsem běžel za ním. Nechceš jí... O! To bylo efektivní úmrtí. No tak tohle... Jako s tou brokovnicí, promiňte, ale fakt jsem toho moc nezmohl. No, co ještě? Mě už fakt nic nenapadá ohledně toho channelu. Budem se radši fakt soustředit na tu hru, já furt ještě přemýšlím, co bych vám mohl říct o tom channelu. Prostě, že bych změnil tvorbu, já nevím, mě už mnoho lidí známých říkalo, že prostě by to bylo zbytečný, jako mám to rozjetý, ale prostě ten dojem. Moment. Už. Už. Co? Huh? What? This is incredible. Co tady děláš? Jako... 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 No, tohle není možný. Kde? Já chci... Tak jo, tohle mi neříkejte ani ze strany. Já dostanu jenom jeden náboj na celou hru. Jenom jeden náboj. A dá nic. Já nejsem medic, sorry. Pojď. Chudák. Tak jo. Tohle je trošku zajímavá akce. Já mám prostě... Jo, já mám samopal. Já mám black box. A bohužel do něj jenom jeden náboj. Což mě trošku mrzí. What? Aha, ty chceš... Bojovat, no, tak tam ten druhý už nechtěl asi bojovat. Prosím, svatá matko, prostato, dej mi něco normálního. Ano, že by. What's this? Co to je? Co to je? To je jako, fakt? Zbraň na skauta a to je něco s tou sodou, soda. Wow. Tohle se mi nelíbí, pojď kamaráde, já ti tady... Rozklepu tě jako řízek! A je to! Žádný takový kempit na našem území. Ještě, trochu. Pojď. On tady není. Haha. Aha, tak nic. Dobrý. Tohle je jako na randomizeru je docela sranda, bych řekl. V množném počtu ještě je větší, co to? Co tady jezdíš? Nic, ty jenom jsi nějaký zpomalený. A jak to? Co, jako, co se děje? Ten druhý tým nějak nehraje? Nebo to je tak pušujeme? Chudák si to ani nevšiml. Kde seš? Hevíku na mlíku, uteč. Utíkáme, radši pryč. Fuj. Je tam ještě ten hevík? Tak, docela teďka to jde, ten set se trošku podařil. Co tam je, co tam máte? House party. Tak. Tak, teďka to chce náboje.
Náboje, náboje, náboje. Tady bývaly náboje, teď už tu nejsou náboje a nikdy nebudou snad. Jak tak vidím. A tady jsou náboje, výtečně. Nějak se na tu Wow, co to bylo? Jako... Druhé místo. Pozor na to, pozor na to. Tady někdo válí, tady někdo válí. Ne. Sebechvála smrdí. Tadadam! Já mám takovou hezkou čepičku. Nechcete si někdo plácnout? Plácněte si. Plácneme si? Plácneme si? Kamoši, buďme kamoši, plácneme si, Pyro. Co ty na to? Nein? Já se nějak zasekl. Tak pozitiv. No co toto je? A je to tady. Ne! To ne! To ne! To ne, já tu zbraň nenávidím. Já jí mám se tu, ale to je tak... Trapný! Trapná zbraň! Jau! Blast? Fire? Pojď se, mediku, já tě zachráním, nebo se tě vyléčím, budeš zdravý. Ježišmar, ty pobíháš, já tě ani pomalu nevidím, kámo. Ups, tak se to nemění. I když ono se to docela blbě mění. Tak, výdrž vůči vohni. Vohni. Nikoho neohýbat ale nebudeme, nebojte. Co, už jdeme někam jinam? Tak, léčím tě, teď budu léčit tebe, rozhodl jsem se léčit tebe. A já bych se mohl vydat na nějaký ten ústup. What? Aha, dobrý. Tak nic, dámy a pánové, server se rozhodl odpojit, tak my se odpovíme taky. Tak zatím, čauec.